قوم شوف قوم شوف لا اسميش قوم سهر ودبيلة ايه Takže nás zdaré vás vítám u dalšího videa, dneska to budou vědět, co jsem tady s tím a tím debilem. Ba. Tak, hrajeme Bad Wars zase jako dřív, klasika. Hele, někdo vybuch. Pokud by vás zajímalo, proč mám černý skin, že se ukážeme detailněji, tak je to proto, že jsem byl umořený a jsem opálený. Je tak. Jinak hraju slabým modem, to se asi postřehli podle toho GYka, ale... Koupíme si ping-pong. Tak jo, kup si ping-pong. Ding ding dong. Aha, jsem prozrazen. Nazdar! Já za ním skočím. Tak, je po něm. Já za ním skočím. Je po něm, dobrý. A on nespadne. Ježiši! Ježiši! Bum bum. Ježiši. Já jdu postavit cestu na... Ale kámo, já jsem tam zasekl, teď jsem si vzpomněl. Co dělá? To je psychopat, vole. Co tam ty blůčka dělá? Jsou psychopati. Jsou psychopati, víš? Mám pro tebe 8 majeronů, no, tak si pojď na bejsku. No, já jsem se 20 dostat z toho blbákova, není tím. Počkej, hop. Počkej, jak se splituje. Dobrý, už jdu. To nejde. Tady máš. Tady máš. Kde co, jo, čau, dík. Počkej. Jo, hele, furt to tady jde, tak dobrý. Ježiši! Bum! A jde pryč, jdi táhním. Tak jdeme na střed. Umři! Ty vole! Kup. Tak jdem si za ním. Koupím ping-pong. Jo, tady ten blbec. Jde na nás blu. Aby mě někdo chtěl backstabnout. Hajzle. Jo, schodil! Hajzle. Dolů. On uletěl. Nečum. Počkej, tady někdo je? Madek. Tady nějaká tady nějaká osůbka. Moc nečum. Byl brzl. Pojď sem. Hej, on má luk? Co to je? Kam jde? Nestřije po mně. Ježiši. Nestřije po mně. Ty vole, já prostě netrefím ani nudli. On spadnul, to je blbec. On to skočil a spadnul. Já jdu kam. Aha! Mě nestřílí luk! Umři, hajzle! Dobře, tak tady se na to asi radši no, bum. Dobrý. Moc tak jsem. Nečum. Sakra. Zachránil jsem situaci. On po mně střílí, pomoct. Mě taky. Jsem v křížové palbě, kapitáne. Hej, on je tady nahoře někde. Kuky, nečum na to, on se tady vystavil úplně nahoru. Tady debil, on spadnul. Blbče, jo, skoro jsem chcíp, ale dobrý. Co to dělá? Co děláš, blbečku? Umři! Děláš ty vole. To je blbec. Počkej, prank, haha. Já si koupím pickaxe na to. Ty blbů dělaj. Oni se snaží se ke mně tady vystavit. A jsou úplně blbí. O mě schodil, to je hajzl. Tak tohle je dobrý. Ne, tu nepůjdu. Kurník šopa! Pomoc, Xerone. Kurník šopa! Jdou k nám. Já potřebuji pomoc taky. Jdou k nám. Dobrý. Ty Magore, jdou k nám. Jdou k nám. A jo, já to slyším. Tak. Pomož mi, vole. Počkej, už tam jdu. Mám tady dva kdyby, už mi pomoc. Jo, už tam běžím. Pomoc mi. Dolu jeden. Dolu druhej. A je. Není to docela chlap. Druhej Lejumina. Tak. Vzor. Jdou na nás. A jo? Meč. Díky za meč. Vidím tě. Ty vole. Hlavně nespaň. Jo, dám si velkýho majzla. Dám si mázla. Tak, ty seš vidět. Jaký? No je tlustej. Nechoď tam. Nechoď tam. Dobrý. Kde je ten druhej? Nechoď tam, já... On je někde nade mnou určitě.
Projduš, já mám co? Jen typou. Nešla kde? Ah! Ah! Tak tohle ty vole. Tohle ty vole bylo zajímavé. Bum bum. Pojď tam k ním. Ah! Bum. Já jsem je od. Bacha tam mají slime. Márem schodil tak si. Vypadni. Dík. On jde na nás, pozor. Aká výbuch bude? Já jsem si... No, to říkám. Já jsem... No, to říkám. Počkej, na, tady máš luk. Jak ty máš? Hele, už jde zas. Tak mi ho dej. Už jde na novo. Tak mi ho dej, já si spadnu. Tady je. A nemáš šíp? Ach, no nemám. Bing bing pong. Jestli jsi zase koupil 10 minutů Boom. Boom boom. Je zabil, vole. Another one. Tím otáčím. Ono má taky! Co? Apple bets. Co to je? Ne. On je na nás. A my nemáme pořádně zastavenou post. Ale máme. Aha, tak nemáme. Já mám jedno ápko. Já mám jedno ápko, pomoc. A jak ti mám pomoc asi? Bacha. Opovej si mě trefy. Já jsem byl za blokem. A mě trefí ten blbec? Já jsem si zaflusal monitor. Tak... Takže to asi jasný, kdo vyhraje. Oni. Já se jdu podívat. Hele, hele, hele. Jak to vypadá? Ty zajímáš koho, vole. Jdeš pryč. No. Jo, dobrý, trefka. Haha! Ježišmarja, to je chytrá. Ono se to natáčelo do formátu FLAVA. Co to znamená? Je to natáčelo do špatného formátu. A je. No, ono to natáčelo do FLAVA, který nejde přehrát, že jo? Hele, ty jdeš kam? Dobrý. Nikam. Já zkusím natáčet jenom do HDčka. Jak když si dám to výstupní škálované rozlišení, tak do HDčka, do 1280x720, tak mi to dá HDčko? Já nevím. Je pravda, že nevím. Tak to můžeme jít točit znova. Budeme ještě jedny Bad Boys. Tam jde? Tak k ním skoč. Má hloupýho teammate. Bum. Je za tebou. Ještě nechte mě, hajzlové. Bum. Tak, dobrý. Aha. Bum. Tak, pojď sem. Je, on utěká. A nemá kam. Jde k modrým. Jde na střed. Jde k nám. Ne, jde ke Kubikovovi. Tě schodí? Ne. To je debil. On se schodil sám. Noob. Dobrý, jdem ještě. Na můj kanál to uvidíte. Dobře. Hey. Čau! No. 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 Takže, jdeme Bad Boys. Jo. Já makám na střed, jo? Dobře, makej na střed, já si dokupuji no. Ping-pong. Tyhle, to je. Bum bum. Ale na co ti bohužel nedokážu odpovědět. Bum bum. Cože co? Tak to nechápu vůbec, jak se mohlo stát. Ale vole, tam ty bloky tancujou ještě s Matískem. Tak dobrý, už dotancovali. To je dobrý. Matísek se na to vypadl, protože už to nebylo. Bum. Co to bylo? No, no, výborně, to mikrofon. Bum bum. Tak takhle bude. A hele! Na středě jsou plebové. Dobrý. Ale ten někdo umřel. Jde tam na střed ten
červený. Ne, celkem jedno. A kudy, kde? U červený. A to je tamhle, že jo? Tak jdem po modrý. Ty tam nejde? Aha, modrý jsou mrcví. Tak jdem k zeleným, pojď. Tak no, jsem za tebou. Tata. Jsou teda fakt chytrý. A já jsem taky hloupej, a já jsem hloupej. No. Hej, vole! Jsi goldy? Čau. Vystřídáme strážení středu a dus. Ty se dostal. To je takovej blbec. Ty blbec. Ty jsi normální debil. Oh! Nechoď k němu. Jdu koupit něco lepšího. Jaké to lízátko? Já jsi tady nechal goldy. Nice. Já mu zastřílím cestu, nebo to odkaď by mohl vidět, aby neviděl, chápeš? Chápu. Aaaa! Ať ho vidí stejně, no! Teď počkej, teď vykouk. To je vykouk. Není slep. Teď ho nevidím já, no. Tak nic. Musí koupit svoje syrové maso. To je KFC. Jo, jsem tam! Pasem! Pasem! No, vezla. A on tě... On tě tam... ...traší. Jo. Ježiši. Nech mě bejt! Tak. Říkám, tady mám někde šestku. Ale nevím kde. Jo, tady. Jo. Tak. Počkej, ty jsi ho nechal projít? Ne, spadl dolů. Ale, fakt? Bum. Asi jo. Hm, fakt jo, fakt, dobrý. Tak díky. Tak co?